Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Moje jméno je Lukáš a dneska to bude o těch botách od společnosti Aku. Jdeme na to. Aku Tactical je italská společnost, která na náš trh valí spoustu parádních bot. Měli jsme tady Helvetiky, Pilgrimy a tak dál. A dneska se podíváme na boty Swear GTX NBK, což nám vlastně o těch botách už na začátku řekne víc, než bychom možná i chtěli. Nicméně cenovka 7000 korun, 6990 korun. Tyhle ty boty jsou za mě opravdu velmi dobrou volbou pro chození v náročném terénu, a to i v zimě úplně bez problémů, jelikož mají Gore-Tex, který je udělaný především do zimy. Zároveň samozřejmě můžou sloužit pro náročnější treky i pro nějakou vojenskou činnost a podobný. Co bychom tady našli, co se mi líbí, jak ta konstrukce vlastně vypadá, na co bychom se tady mohli zaměřit. To jsou otázky pro následujících pár minut. Hlavní materiál je samozřejmě nubuk, který je udělaný opravdu velice pěkně z jednoho kusu. Nemáme tady žádný šéf nikde vepředu. Je to jeden kus, a to jak vlastně ta konstrukce té boty, tak samozřejmě i ten jazyk. Šéf je potom schovaný tady takhle vzadu, nicméně nikde na té botě nemáme ani kousek švu takhle pěkně zepředu, což je za mě úplně super. Samozřejmě kromě toho, že tady není žádný šéf, tak nám to chrání i pěkná gumová obsázka, která má víc než 1 mm. Tam má potom šéf na vnitřní straně, nebo spoj na vnitřní straně, nicméně není to vlastně jen taková ta nízká obsázka, je vytažená až takhle na špičku, takže ta okopová hrana je tady opravdu velice ochráněná. Líbí se mi, jakým způsobem jsou udělané tkaničky, to je taková další věc. Máme tady standardní uzavřený oka až vlastně sem, do téhle pozice. Následně tady máme jedno stažení do zádu a 2 otevřený. Co je na tom super? Tahle pozice, ta středová, je uzamykatelná. Takže v okamžiku, kdy vy si dotáhnete tu přední část, tak si to tady můžete nastavit vlastně. Tohle to bude hodně stažený, tohle uvolněný, anebo naopak tohle uvolněný a tohle víc stažený. A to vám zaručí vlastně tyhle 2 oka, které se uzamknou, pěkně zacvaknou a udrží tu tkaničku na tom místě, na tom sevření, na kterým jste chtěli, což si myslím, že je samozřejmě super. Dále tady máme potom ochráněný tyhle části vrchní dalším takovou vrstvou kůže, což je zase paráda, máme to dvojitě prošitý až takhle pěkně nahoru. Na zadní části ta pata vytažená opravdu vysoko, dejme tomu možná i do nad 1/3, chtěl jsem říct do poloviny, ale to asi úplně nebude, ale nad 1/3 boty. A máme tady potom vlastně tu část, kterým je vlastně schovaný ten šéf, a nahoře potom takový pomocný ouško pro nazouvání. Ten vršek je udělaný z trošku jiný kůže, ale máme to jinak celý hezky měkčený, včetně toho jazyka, takže krásně to obemkne tu nohu a bude to velmi komfortní. Na jazyku potom jeden háček pro jeho zajištění, aby nám vlastně pěkně držel na místě a nikde necestoval zleva doprava, a taky tady máme potom takovýhle očko pro opravdu nazutí té boty, takže to můžete vzít, roztáhnout, nazout a pěkně zašněrovat a už můžete vyrazit. Líbí se mi, že tady máme použitý teda Gore-Tex, na to nám vlastně odkazuje to GTX, to NBK bylo vlastně jakoby nubuk a tohle GTX je Gore-Tex. Gore-Tex je tady v tomhle konkrétním případě Insulated Comfort, který je opravdu navržený na to použití v zimě, takže dokáže líp izolovat, líp se vypořádat s těma nástrahama té zimy, takže za mě zase moc pěkně udělaný. Nějaký další data, které by nás tady mohly zajímat. Stélka je CS Comfort Alu, potom tam máme mezipodešev, který je ze 100% polyuretanu, a máme tam samozřejmě i výstuhu, která má 4 mm a je z 50% ze skelných vláken a z 50% z EVA pěny, což je pochopitelně super. Ty boty jsou komfortní a když do nich třeba šáhnete, ucítíte, že vzadu na achilovce u paty je to změkčený. To znamená, že sice je to velice pevná bota, dejme tomu BCčko, ale vzadu to máme krásně uvnitř změkčený, a to je kvůli tomu, když máte opravdu těžký batoh, jdete nějakým náročným terénem a potřebujete se na tu botu spolehnout, což tady v tomto případě můžete, tak aby to co nejlíp rozložilo tu váhu, co nejlíp fixovalo tu nohu, ale zároveň, aby to poskytlo ten dostatečný komfort, že když pak tu botu sundáte, abyste ji nechtěli zahodit a jít radši někam bos. Takže to je tady super, že to máme takhle pořešený. Pak se mi líbí, že máme vlastně vystuženou špičku, vystuženou patu,
Máme výstuha, která má zhruba 2,2 nebo 2,25 mm a máme tady samozřejmě úplně super podrážku. V tomto případě Vibram Fora, líbí se mi, že tady šlo Aku právě směrem Vibramu, protože to je samozřejmě podrážka nad podrážky a máme tady ten vzorek udělaný tak, aby co nejlíp fungoval. Jak na sněhu, tak i v bahnu a taky samozřejmě i na nějakým standardním povrchu. Ten vzorek udělaný tak, že se vlastně jakoby stenčuje směrem ven. Díky tomu ten všechen bordel, sníh a bláto a kameny z toho budou spíš vypadávat, než aby se uvnitř udrželi. Takže je to vlastně navržený na to, abyste mohli chodit po těch zmíněných površích, ale zároveň je to udělané tak, abyste se nemuseli starat o to, že tam je někde šutr a tak dál. Takže to všechno by to mělo zvládnout. Pochopitelně trakční špička a pata se zpětným otočením, aby to hezky brzdilo. Když si šáhnete na tu podrážku, tak má už opravdu samo o sobě pěkný odpor, takže věřím, že i na jakým velmi kluským povrchu to bude dobře fungovat. Potom podrážka je tady vytažená takhle ještě dopředu, aby se tím znásobila vlastně ta okopová hrana. Pro koho jsou tyhle boty vhodný? Jsou vhodný jak pro lovce, tak pro myslivce. Samozřejmě ty potřeba ještě třeba trošku vyšší, ale věřím, že i tohle se může hodit. Ale máme tady pochopitelně i nějaký to použití pro armádu, pro nějaké speciální složky a tak dál, ale i pro nás, pro běžný turisty, který chceme opravdu kvalitní botu, která nás, dejme tomu, podzim, zima i část jara nenechá ve štychu. V létě už je to takový na uváženou, jelikož si myslím, že v tom bude docela dost velký vedro díky tomu Gore-Texu, který je tady v tom případě teda Insulated Comfort. Líbí se mi, jak je celá hnědá podrážka, hnědá obsázka, hnědá konstrukce, hnědý tkaničky. Opravdu ta bota vypadá moc pěkně, uceleně a takhle na první pohled vůbec nemám co vytknout. Přátelé, děkuji moc za vaši pozornost. Tohle to byly boty Schwer od společnosti Aku Tactical na našem kanále Top Army Shopu. Odkaz jako vždycky v popisku a vy se mějte krásně a někdy příště. Ahoj.